Zombie ruka, povíš pravdu nebo raději splníš úkol? Úkol? Tak udělej upíra. Před zombí rukou se nikdo neschová. Co si vybereš, když na tebe ukáže? Sněz plátek citrónu. Zombí ruka, řekni co nejrychleji. Strč prst, skrz krk. Strč prst, skrz krk. Střeštěná hra pro celou rodinu. Tuto cool hru ti přináší Bambule.